Gathered guests, grant ye consent? Já můžu něco navrhnout i, to je skvělý. Páčíte, co byste udělali, jo, to mě baví, ale já to nefunguje, kurva! Jedničky do chatu nic neřeknu, dvojka je, že zakyvu hlavou a trojka je, že budu mít něco proti, to je fakt super. To je Vilův otec, jo, Maxi, to jsme taky zjistili. Ale nemůžu jít takhle hned proti němu. Všichni jste trojka najednou. Jste všichni byli, že pojedeme s ním? Ne, půjdeme s ním, pomůžeme mu a pak ho sundáme. Vy chcete všichni trojku najednou? Trošku jste mě jako... Jestli se mění. Neřeknu nic. Enver Gortash, the council appoints you Archduke of Baldur's Gate. My friends, the steel watch stands ready. Let its blade fall on any who would diminish our city. And you, honored guest, will find me in my office above when you return. Do not come empty-handed. Ten content, no to mi je jasný, no. Se pomalu dochází, že chat je plný murder hobos. Neposlouchej, já myslím, že nás jen zajímá, co se stalo. No jasný. Kdybych to loadoval, tak do toho jdu, chat, to vám slibuju, ale... Tady hodně teda odešlo těch patriarchů. Tady prokecnem, jo, různě. I need a quick word. Enemy of the people. Face the justice of Lord Enver Gortash. The parasite reels in your skull. Something within the Steel Watcher tugs at your mind. What the fuck, oni mě chtějí... Jsme kamarádi, ne? Oh shit, to nedám. Co tady kurva děje? Budu bojovat? To snad ne! No pojďme. Yes. Your blood runs quicker, feeding the gnawing absence at the center of your mind. Apologies, citizen. Your record is clean. Please enjoy the city and remain vigilant. Okay, tak jsme radši mluvit nebudeme. Uniquely qualified for the endeavor. Under Gortash, the two will conquer the cult army and preserve our city and our heritage. Zkusíme pokecat, jo. Greetings, citizen. Ne, teď jsem. I trust you are having a safe and productive. Truest of souls, bathed in her light. There is a fleeting connection. Your parasite communes with his, then falls quiet. Father, my dearest boy, the hells have touched you, but you've come to me just as Gortash said you would. A true soul, no less. Father and son, unstoppable generals. You and your allies will usher in a new dawn. Ty vole, u všech bohů, co udělali z největšího hrdiny tohohle města. What is a hero, if not an actor for the greater good? Faerun suffers in darkness. Tyr has abandoned us. Helm's Eye has strayed. But Baldur's Gate will soon burn bright, a beacon to light the heavens. Gortash and I will ignite the final spark, and that, true soul, is the greatest of goods. No, this isn't him. This is the tadpole talking.
For a brief moment, uncertainty clouds his mind, then dissipates. The astral prism vibrates in concord. What nonsense is this? The prism quivers once more. Ravengard falters. As I said, Baldur's Gate will ascend to Rill's first and only grand city. No tak zkusíme s naším elitníma schopnostma víc zatlačit na toho původního Ravengarda. Dobrý, naštěstí. First comes a vision of terror. The city of Baldur's Gate taken by Lithids. But beyond the terror, there is hope. You see a beaming Ravengard presiding over the sunlit city, applauded by the people. A people at peace. The true Ravengard is still clinging on somewhere in that mine. It might not be too late for him. Have we finished then? Já jsem teda bych ti pomohla, Florek mi jen poslala. Help me. The Black Widow caught you in her web. Floric chose shadow over light. Her betrayal burned deeper than the fires of Avernus. Jasně. She's been punished for her lies. Don't let her get to you. The Duke wants to keep Floric's location a secret. Little does he know that you've already found and freed her. To je cool, že to na mě reaguje. Super. Ten je víc ovládaný než autíčko na dálkové ovládání, to máš pravdu. Máš pravdu. OK. Tam tady si můžeme rovnou i pokecat. Trošku bojím, že bude dělat potíže, ale pojďme. Incredible. To hear my father's voice speak those words. Like a stranger wrapped in his flesh. But there's still a glimmer of him in there, calling for release. I feel it. I know it. I won't let the Absolute keep him. This is my pledge. Okay. Tak jo, ještě pokecáme s ním, jestli to jde. Pardon me for saying that, Stu. But to kill Orin and take her Netherstone. Find me in my office upstairs when it's done. Ahojky. Jsi náš seriál The Wire, český špín na Baltimoru, pokud jo, tak na co na to říkáš. Znám název, vím, že je dobrý, ale neviděl jsem ho. Takže bohužel. Kecáme tady s těma patriarchama. What glory our city, and what glory its future. Portyr, jestli se nepletu, tak žena nějaká ta Portyr hraje velkou roli v tom dobrodružství Baldur's Gate, který je DMGčkovský. Čím to něco říká, ale... An archduke! Finally someone who can stand up to those wretched absolutists. Jsi taky dementi, ty vole. Archduke Gortash, man of the people, the right people. Ravengard has not once failed this city. If he trusts Gortash, then so do I. Super. The Steel Watch has made an impenetrable fortress out of the Sword Coast crown jewel. I can't think of a better endorsement for Gortash than that. Okay. Enemies within? What do you mean? Traitor. Once he's dealt with the cult, Gortash should turn the Steel Watch on the guild. To měla být jeho neteř, Portia. Jo, ok. Byla v Tomb of Annihilation. Jo, jasně, to je ta, co tam byla jako vévodky, jako bojovnice. Jsi dobrý, Hendo. Velký respekt tobě a tvýmu loru. Toto bude veliký, no. To je jakoby, krásně to tady mají vymatlaný, ty vole. I may speak only to my lord. Terribly sorry. Finally,
A leader worthy of this city. Thank the living gods. Gortash is here to protect us. Všichni jsou za ním. To je super. Kartové. Jsou ještě nějaký budlové. An historic day, the city's first archduke. Times of strife produce the finest leaders. Archduke Gortash will be no exception. Přijde divný, ale já si myslím, že Archduke byl Ravengard, ale asi ne. Archduke? Quite something, don't you think? I dare say Baldur himself would approve. Jsem si myslel, že je Archduke a potom jsou vlastně vévodové, další zbylí a pak je Rada of Peers, že jo. Asi jsme mluvili pochopil. Absolute army won't stand a chance. Gortash will crush them like roaches under his boot. Ty fakt si myslíš, že tady není nikdo, kdo by třeba jenom trošičku zaváhal. Což bych třeba čekal, že tady Lereni udělají. Proto to vlastně tady tak jako hledám. Mě fakt zajímá, jestli... Jestli všichni šlehli slušný svěnstvo, je to tak dobré. So excited I could jump right out of my boots. Fakt jsou všichni... Ty otázky jsou všichni nakažený nebo ne, že jo? How Gortash get to be Archduke anyway? I didn't vote for him. OK, aspoň to. Pak půjdeme k nám do kempu, čete, a to je pecka. My tam máme zrádce. It's only as mighty as its leader. Under Gortash, no army can breach our walls. A to je škoda, že třeba takováhle věc, jakože máte zrádce v družině, což je shapeshifter. To je hrozně blbě dá udělat jako v reálném D&Dčku, jo. A commoner made Archduke of Baldur's Gate. I never thought I'd see the day. Pan Gandalf udělal své, no. What are they thinking? Giving a fellow like that such Artemis se power? hodit link, poprosím. I give him a year at most. A jsou tady, je dobrý, je to dobrý. Některý tady nejsou proti. A good leader knows when to step aside. Ravengard did the right thing. I am at my lady's service, and hers alone. The city is only as strong as its walls. Gortash understands Ty this. knížce totiž jsou napsaný nejznámější patriarchové a já bych hrozně rád si vzal tu knížku a koukal na to, jestli fakt dali ty jména správně, ale to už je too much. The Absolute's blight will be a hard one to cure. Gortash is the Archduke for the job. Under Gortash, we're safe. More to the point, my fortunes are safe. Jasně, hlavně prachy. To skoro máme, čete, jo? Ravengard freed from the Hells, Archduke Gortash secures our borders. Baldur's Gate's future is bright indeed. No tím, jak jsi byl zachráněn z pekla, tak to byl právě celý to dobrodružství, který jste mohli vyhrát v tom D&Dčku. Tak na to navazuje. Okay, takže to je všechno. Away, if you please. I am here at the service of Lady Birch. Snačka. Co my teď uděláme je, což je super, že jdeme do kempu a budeme hledat zrádce. Pěkný. 105 hodin, ne? Jsem viděl správně, tam v tom mám. Jak mají vůbec ty zbroje AC? Nevím, jsem se nedíval, ne moc. Naštěstí ne úplně moc. To jsme tady docela drbl. Pojďme. Karlach jako první, pak musíme dát zbroj. To nebude. Yeah?
Možná je v noci, že s nima můžu kecat a zjistit to. Nebo to nejsou ty moji kompanioni, že jo, ale jsou to tady ty. Musíme. So, we have a shape changer at our camp. Good luck finding her. You could watch out for anyone acting strangely, but, well, you know the lunatics we camp with. Pravda, že to tady všichni plný idioti, no. Bojíš se, že kazator zjistí, že jsi zpátky? I won't lie. The thought hardly fills me with glee. Even with my newfound advantages, he's still an incredibly powerful vampire. But he's arrogant too. If he does hear I'm back, he'll try to take me and expose himself in the process. Then I'll be able to strike. Zase ten pes, to bylo cool. Jsem celou dobu říkal. To zní riskantně, že ho sundáme. It's something of a gamble, true, but if I can win, if I can beat him, it would be worth any risk. So yes, I do worry about facing him. But if we can get his attention, finding the ritual's location will be much easier, and that could give me the edge I need. Jakoby, kdyby to byl on, tak mám radost, protože jsem celou dobu říkal. Jsem teď zlepšil. Hope you're keeping well, friend. Keeping very well, I hope? Co budeš dělat, když je tvůj táta pryč? Look after my angel, of course. She's been through more than I can bear to think about. 100 years in the Shadowfell. 100 years being murdered by Sharans over and over. It fills me with a rage I can hardly contain. She's a formidable woman, my Aelin. But no one could escape such horrors unscathed. She's in my hands now, and I intend to help her through whatever's to come. We'll both of us stand by you when the time comes to put down the horror that threatens this city. We are your allies for life. Chtěla bych vědět, co se stalo mezi tebou a tím otcem. I mourn the man I knew. He was wonderful. He raised me to serve Selûne as my mother, rest her soul, had wished. He was everything to me, all my life. When an emissary of Selûne came to our little town, we were elated. Dame Aelin, daughter of the Moon Maiden herself. This was different. It was like I could see my fate in her eyes. Lucky for me, she felt the same way. But my father was skeptical. Aelin is immortal, after all. I understand it's strange. There's an imbalance between us, certainly. But I suppose loving Aelin felt the same as loving myself. It was natural. Then... And this is where I still need answers. I died. I'm not sure how, why, but all was black. Next I knew, I was being jolted awake. I smelled musty air, I saw shadows. And then my father's face. So changed. So hideously warped. Ten celou dobu vlastně jako nejvíc podivnej. A ten pes teda upřímně, jo, ale... Said
A škoda, že třeba nemám jako o Detect Magic, nebo Dispel Magic, který myslím dokonce není, ne? Spell. Prayed my father wouldn't find me. By the time Jahira came, I'd pieced together just enough to know I'd been dead 100 years. That my father was the source of the horrors that plagued my home. He's gone now. But I suppose the man I knew died when I died. The man he became, that wasn't the father I knew. The one I loved so very much. Bacha na stádo. Okay. Tato není, to není blbost, to je blbost. Tato taky nebude, ale zkusím jenom... Come to bask in the glow of the Moon Maiden's sword? Be most welcome. Vítám vás tady, děkuju moc Bejku za raid. Vidra vás už prokecla, takže komerci, ahojky. Děkuju moc krát Bejku, koukám, že jste hráli Disco Elysium, což kvituji s velkým povděkem. Doufám, že si to pořádně užíváte a já to taky budu hrát, ale Cuzo a Bejka si mě předběhnou, takže na můj roleplay si budete muset ještě tak počkat. Tohle je důležitější. Takže dohrajeme Baldury 3 a pak ještě, Last Train Home máme ještě. Pak Starfield, pak tohle, nevím, jak to budu stíhat. Každopádně Zipomene čau, Libore Čágo, Chris Altare, vítám vás tady. Už jste si ho dohrát? Já když jsem jako exkluzivně češtinu hrál tady s Parasem, jsme roleplayovali a bylo to jenom takový, jako, že to ještě nebylo hotový, myslím, že bylo hotových 90%, tak jsem to tady hrál v češtině a za 4 hodiny jsme skončili. A skončili jsme úplně dokonale. U takových 2 hodně světovaných děcek, nebudu víc spoilovat, a netrefili jsme se do nich, když jsme je chtěli zabít, protože už nás srali. Zjistili jsme, že jsme úplná sračka a jako detektiv se k ničemu nehodíme a to byl konec story. Takže se na to hrozně moc těším, zvlášť v češtině, zvlášť v tom roleplay. A doufám, že to taky baví, Bejku. A děkuji ještě jednou moc krát za ten raid. Vampire, moc krát děkuji za follow. Vítejte tady. Užívejte Baldury. My jsme v 3. aktu, jdeme pomalu, všechno tak nějak jako zkoušíme, zjišťujeme, dost si to užíváme. Když tak na YouTube mám hodně videí ohledně Baldurů, tak se tak můžete podívat, může vám to třeba pomoct v tom, jak jako hrát a podobně, protože ty pravidla D&Dčka 5. edice docela dost znám. Plánuji ještě dělat nějaký guidy na jednotlivý povolání, kdyby vás to náhodou zajímalo. Sociálky teď máte, když tak v chatu, děkuju moc krát, teda z toho Hauziči čau a Pomeranč na terase, vítám tě, tady máš skvělý nick mimochodem. Takže tak, teďkont máme tady takový jako zvěda někde mezi námi, shapeshiftera, respektive shapeshifterku, a zjišťujem, kdo to je, což mi přijde docela hustý. Já mám takový jako jeden nápad, do toho může být, myslím si, že to je ten divnej lič, ale uvidíme, který je s náma od začátku. To se normálně podívám, Bejku, na ten tvůj průchod, Disco Elysium, to mě zajímá. Thou hast now a bosom companion. Take care that thou art not distracted on thy quest, seeking the comforts of the flesh. To je skvělý. Jednou jsem políbila vila a ty mi tady mi bude ty vole jako hromada kostí říkat, co mám dělat dál? Recall that in time all becomes dust and bone. Fate spins along as it should. Dost thou require a new ally? Or mayhaps a resurrection instead? Kdo byla Arabella, čete? Jsem nějak zapomněl. Kam odešla Arabella, když nevím, kdo to je, ale vím, že pamatuju, že jsem si dělal fóry na ní. Právě, že nemá prstýnek. Kam šla Arabella? The girl could not bear thou,
a breaker of promises. I told her the fate of her parents when the wind carried it to me. She has left this place to hew a new path. She left you a letter. Thou couldst read it, or thou couldst not. Such is the way of autonomy. Hast thou other business? OK. Pojďme se podívat na ten ladder. OK, takže inkoust je docela ještě čerstvý. Takže mi vlastně jako děkuje, že jsem jí zachránila před tím hadem, ale našli jsme jako její rodiče. Nejspíš je vzalo to prokletí, nebo kultisti, musí si to přijmout a jít svoji vlastní cestou. Vlastně nás opustila, to je hustý. Děkuji, Antone. Můžeme. Obistu si, čau. Jo. Těch jmen je tady tolik, že tak super, že mi tomu tom pomáháte, no. Dobře, tak tady ten taky nejde prokesnout, možná to fakt bude až v noci. Tak přemýšlím, tady třeba jedna nebo ta kočka, to ještě teoreticky může být. Ty jsou nový, že jo, teoreticky vlastně docela dost, pojďme. Hi. It's me, Jenna. You remember me, right? I met you before, and, my mum hasn't come back yet. She might come later. To je určitě ona. I don't think she's coming. Protože... Could we maybe stay here? It isn't much of a home, but what's ours is yours. Jsem si to zapomněl říct, no, se stává. Fakt, ale já ji nemůžu něčím prohlídnout, já bych chtěl... Okay. Doufal, že právě dala třeba detektor, což by bylo cool, že bych ji nachytal jako shapeshiftera, ale teď jsem ji tady nechal jako navíc. OK. Prochore, dobrý večer tobě, čágo. To byl jsem nahranej, vůbec nevím. Kam jsem ještě? Zkusí zabít, když se promění, je to shapeshifter, to je pravda, no, jako jedna rána mečem a je to vyřešený, problém je, že to má trošičku jako konsekvence. Ale jo, no, můžeme takové ententíky 2 špalíky, že jo, takhle je pum. To je jako fakt super. No, já právě jsem si říkal, jestli tady detect, ale... Já detect thoughts mám, to mi nefunguje. A detect magic, nebo spíš jako dokonce i bych chtěl dispel magic, že jo. Určitě Vila pošleme do háje. Kde je Vil? Tady. Já to bylo cool, kdyby mi Gortáž lhal, až všechny zabiju. We must identify them, and quickly. Without trust, our fellowship is doomed to wither and die. Tak. Are you sure? The blade stands at the ready. And just when things were warming up. Promiň. Musím vzít Gale, tady jako kouzelníka. If Gortash is to be believed, then even our camp isn't safe from Orin's influence. We might want to confirm the veracity of his claim, or at least clean up the mess. Čangrule, čau, vítám tě tady. Krásný večer taky. Připoj se ke mně. With pleasure. Lead on. Tak teď se mrkneme na jeho
At the ready. To neumí, ale teoreticky bychom měli mít možnost se naučit ty svitky. Arcane Lock ne, Chain Lightning ne, Chain Lightning bude hustý jak sviň. Confusion, Disguise Self, Dominate Person, False Life, Feign Death, Versus from Ground. Knock. See Invisibility nám je k ničemu, to není Invisibility, no myslím, že nemám. Myslím, že to jako nemáme. Normálně to v Baldurech 1 a 2 ale tady ne. Dybane, ahojky. Mně se líbí, jak jedna zmínka o impostorovi naprosto rozbila důvěru v kempu. Jo, to přijde taky super. Ještě z tak důvěryhodného zdroje. No, tak chceš to počekovat, že jo? Já si myslím, že v noci tady bude nějaká jako... Adventure awaits. V noci tady bude nějaká interakce, podle mě. Jsi skoro jistý. Každopádně se vrátíme zpátky. Uvidíme, jak to dopadne. Tady zůstaneme a tady to uložíme. Klidně uzrát se, čete. Yes. A teď zároveň i ukončíme, protože je před 12. a já tady pro vás budu zase zítra. Takže zítra jsem tady od 10 od rána do 5 do večera. Takže se na vás moc těším. Doufám, že vás ta hra baví stejně jako mě. Děkuju moc krát za to velikánský dono. Doufám, že je tady vidět ještě jednou. Snad to funguje. Děkuju moc krát Brambore za 1001 korun. Dono bylo jich vícero. Děkuju moc za nový suby. Děkuju za darovaný suby, jste úžasný. Dost čumím, že to takhle jede i po subatonu. To jsem vůbec nečekal. A jestli za chvíli to nemá cenu vypínat, ne? Jo. Subatonu už jsem si užil dost a tady z toho. Já potřebuju si odpočinout a nehledě na to, že Maxi potřebuju udělat nový gamebook. Ono se to nezdá, ale tady ta sranda, kterou jsem si na sobě upletl, ale baví mě, tak přibližně trvá asi hodinku, takže aby v 10 ráno tady pro vás byl nachystaný další gamebook s další ilustrací, ještě tady možná bude pořád ještě stejná, a textem a namluvený, tak to jako chviličku trvá. Takže tak, ale vím, že jsi to myslel jako joke. Děkuju vám všem, že jste tady byli. Děkuju moc ještě jednou Bejkovi za ten raid. Opatrujte se, hezky se vyspěte. Zítra jsem tady pro vás zase. Budeme dál hrát Baldury, budeme dál prozkoumávat story a snad se třeba dostaneme aspoň trošičku blíž už těm hradbám a řekněme tomu základnímu, co se už dá považovat opravdu za Baldur's Gate, protože tohle pořád ještě je před Baldur's Gate, tohle je ještě úplně mimo, jo. Zkusím vypnout screenu, bojím se, že trošku nebudou ještě fungovat titulky. Uvidíme. Dobrou noc a zítra zase v 10. Čeko. Vohoj! Yes.